Takže já děkuji za slovo. Dovolte, abych i já vás pozdravil, dámy a pánové, a věnujme se tedy chvilinku jedné z disciplín myslivosti, a to je vábení. Víte, že myslivost to je skutečně široký pojem. Před chvilkou jste zde viděli kynology, střelci, já nevím kdo všechno, bažantníci, oborníci, to všechno patří k myslivosti a jednou z disciplín je také vábení. Vábení zvěře je skutečně velice stará disciplína, jenom když zvážíme, že nejstarší vábničky, které byly nalezeny na světě, pochází z amerického kontinentu, užívali je vlastně Inkové a jsou 6,5 tisíce let staré. Jsou to vábničky z kostí krocanů, které jsou vsazené do sebe a Inkové na ně vlastně vábili krocany, protože víte, že krocan je pták Ameriky. K nám byl vlastně dovežen. Tvrdí se, že dobyvatelé Ameriky, kdyby je bývali Indiáni nebo Inkové, to pak už to byli Indiáni, že jo, kdyby je nenaučili vábit krocany, takže by tam bývali nepřežili. To je jenom z takových těch historických pramenů. U nás nejstarší vábničky byly nalezeny, archeologové se domnívají, že to byly vábničky, byly nalezeny při vykopávkách na Pražském hradě, kde byly nalezeny takové hliněné píšťalky a zvuk, který vydávají, se podobá nejspíše srnčí zvěři, takže se domnívají, že to byly vábničky na srnčí zvěř, což je teda možný, protože srnčí zvěř je u nás původní, že jo, autochtonní, takže by to skutečně bylo možné. Vábení potřebovali především tedy naši předkové, naši pradědové a prapradědové, protože neměli tak výkonné zbraně, jako máme dnes, nemohli střílet na 200 metrů, tak se museli ke zvěři dostat, že jo, anebo teda zvěř přivábit. Proto v té době vábničky byly takovou velice důležitou složkou a výuční list třeba pro myslivce, pokud by nesložil zkoušku z vábení tehda, tak ten výuční list nemohl dostat. To znamená, že to vábení, na tomu vábení byl skutečně tenkrát kladen velký důraz a velký význam. Vábení zdokonalili hodně čižbáři. Čižba to bylo vlastně dřív povolání a dost výnosné. Samozřejmě zase nebyla televize, nebylo rádio, takže v každé domácnosti byl nějaký pěvec, stehlík, konopka, všichni možný kanárci tady nebyli, že jo? Takže všichni tyhle ty pěvci se chovali v domácnostech, no a to byla práce čižbářů je vlastně nachytat. Takže ty taky potřebovali vábničky, tak ty je hodně, hodně zdokonalili. Vábení v současnosti přišlo teda trošku do módy. Já vám ukážu řadu vábniček, které byly prakticky zapomenuty a teď znovu vyplavaly. Samozřejmě doba je moderní, takže se řada vábniček dokonalila. Jeden z příkladů vám hned ukážu, právě vábničku na krocany, kdy už se nepoužívají ty kosti do sebe, to bylo velice namáhavý a musel se to člověk dlouho učit. Dneska ty vábničky jsou mnohem, mnohem takový, bych řekl, jednodušší. Ještě k vábení. Každý se domnívá, že k vábení musíte mít absolutní sluch a musíte prostě být muzikální nějaký, není to pravda, musíte mít hudební paměť. Musíte si perfektně pamatovat hlasy těch živočichů, který chcete napodobovat a věrně prostě je napodobit. Samozřejmě, že na vábničkách také záleží. Vábnička je miniaturní hudební nástroj, proto se s ním také tak musí teda zacházet. Není možný ji tahat někde v kapce a mít tam klíče a cigarety a já nevím, možná ještě kousek svačiny, tak mezi to určitě vábnička nepatří. No a každá vábnička vlastně je jedinečná, tak jako nebyly vyrobený dvoje housle, se říká na světě, tak nebyly vyrobený dvě vábničky. Každá zní trošku jinak, i když je to třeba hodně, hodně nepatrné. No to je asi k vábničkám a já tedy, abych moc nemluvil a ukázal vám nějaký hlasy, tak dovolte, abych začal třeba tím. Ten hlas mám velmi rád. Na jaře, když ho slyším, tak vím, že jsem přežil rok a že nastává rok nový. Určitě ten hlas znáte taky. Papa.
hlas kukačky, to jste určitě poznali. Chci tím demonstrovat takovou univerzální vábničku, kterou můžete i pučit, protože tu vám nikdo nepřefoukne, nezničí. Ty jazyčkové vábničky, třeba na srnčí zvěř, tam je to složitější, protože tu vábničku, když někomu pučíte, tak on ne, nevědomky prostě, ne, že by schválně, ale foukne do ní víc, než do ní foukáte vy a ten jazyček zlomí, prostě nalomí a už nikdy ta vábnička nemá ten zvuk, jaký by měla mít. Takže tohle je taková jednoduchá vábnička, jde na ní udělat kukačka, holuby, hrdličky, ale i sovy, takže třeba holuba hřivnáče. Všimněte si na konci toho hu, to tam musí být, jestliže byste to neudělali při vábení holubu, tak ten holub znejistí a už prostě ví, že něco není v pořádku. Takže to závěrečné hu tam být musí. Pak třeba hrdličku, ty hlasy znáte. To je hrdlička zahradní. Hrdlička divoká, to je takový. Tenhle monotónní hlas jste možná mnohokrát slyšeli, nevěděli jste, co to bylo. Takže to je hrdlička zahradní. No a jde na ní, na tuhle vábničku ještě napodobit třeba největší naše sova, puštík. Ten hlas taky na jaře, ale už i v zimě můžete slyšet, je to takové. Takový hluboký hlas a k němu vždycky slyšíte. Takové. Tyhle ty hlasy vždycky slyšíte současně prakticky. To je hlas puštíka samce, to houkání, který si hájí svoje teritorium. A tohle je hlas samice. Ten pár si vždycky hájí svoje teritorium, proto se tedy v té době toku a hnízdění velice intenzivně ozývají. Když už mám v ruce tuhle vábničku, tak na tuhle vábničku vám taky ukážu hlas, který na jaře často slýcháte, a to je. Určitě jste poznali hlas káněte, na jaře je vidíte často kroužit a takový to jeho typický hyje. A když už jsme u dravců, tak zůstaňme ještě několik hlasů dravců, bych vám chtěl předvést. Hlas třeba jestřába, tam je trošku rozdíl mezi hlasem jestřábího samce a jestřábí samice. Není to velký rozdíl, ale přesto tam je. Takže tehle hlas je jestřábí samec. Je to hlas stopový, takže většinou se ozývá na jaře. Uhnízda a tímhle hlasem volá samici, který předá kořist, aby se nakrmila, a ta samice se mu ozývá takovýmhle hlasem. Takže vidíte, že je to stejný, ale přeci jenom takový nepatrný rozdíl tam je. Hlas zmenšeniny je třeba krahujce, ten můžete teď slyšet dost často, protože krahujců je opravdu hodně. Proto je taky méně zpěvných ptáků, které zase ubývají.
Prahuje se ozývá takovým hlasem. Je to takový mňoukavější, trošku hlas. Dole ještě uvidíte u kolegu sokolníku dole, jestli jste si ještě nevšimli, budou mít, myslím, ve 2 hodiny mají ukázky. Takže tam je poštolka a je tam poštolka vrabčí také. To je velice zajímavý, vzácný ptáček, bude lítat. U nás nežije, žije většinou na Kubě, Jižní Americe. A ty poštolky se ozývají takovým typickým, mají prakticky stejný hlas, akorát ta jižní, protože je menší, tak má méně zvučný ten hlas a ozývá se takovým. Takhle se ozývají poštolky, taky hlas, který často slyšíte tady právě ve Svatým Jánu, jsou vidět dost často. Takže to jsme byli u dravců. Já bych ještě jenom chtěl říct, prosím vás, pokud byste měli jakýkoliv dotaz, chtěli něco vědět, abych vám nevyprávěl něco, co by vás nezajímalo, klidně se přihlašte a položte otázku, nebo chtějte vědět. Rád, pokud budu vědět, vám odpovím, nebo předvedu, pokud byste chtěli nějaký konkrétní hlas, pokud na to máme vábničku, určitě vám ji ukážu. Vábení využíváme hlavně nejenom při lovu, ale třeba fotografům, když chtějí fotografové, mnohokrát jsem vábil fotografům, protože k některým ptákům se nedostanou blíž a dostanou se k ním vlastně jenom pomocí vábení. Hlavně tedy ptákům. Využíváme je samozřejmě také k lovu a k lovu, pokud se jedná o ptáky třeba kachny, husy, ale i straky, vrány, využíváme také takzvaných balabánů. Balabáni jsou plastové takové figury, určitě jste to viděli. Lidé si to kupují i na zahrádku, na jezírko jako dekoraci, protože faktem je, že když tam bude mít divoký kachny, tak ty kachny opravdu, až když přijdete hodně blízko, tak vidíte, že je to plastový. Jinak je to tak dokonale udělaný, že to na nějakou vzdálenost 20-30 metrů prakticky není k rozeznání. Takže ty balabány využíváme k tomu lovu také. No a balabány teda hlavně konkrétně u kachen, husí. U husí balabány stavíme na pole, musí tam být ráno ještě za tmy postavený, když se husy zvednou z hladiny, abychom je k ním nalákali. Balabáni vždycky musí stát proti větru, jakmile by stály jinak, tak ty husy, které, husa je velice inteligentní pták, husy, které letí a vidí, že balabáni stojí po větru nebo na bok na vítr, tak k ním nejdou, protože to je nepřirozený. No a když máme rozestavený ty balabány, tak to doplňujeme samozřejmě hlasy a vábíme prostě husy. Musíme být, jako u každého vábení samozřejmě, musíme být velice dokonale schovaný. U ptáku nemusíme dbát tolik na vítr, protože ty nás necítí. U srstnatý zvěře, třeba když vábíme predátory, lišku, kunu a podobně, tak tam teda musíme dbát i hlavně na vítr. To znamená mít stanoviště takové, aby se ten vábený objekt nedostal k nám vlastně na vítr, jo, jako po větru, aby nás nenavětřil. U ptáku na tom tolik nesejde, ale je nutné zase tam být dokonale schovaný. Takže husy, máme rozestavěný balabány a k těm balabánům používáme tedy vábničky. Husí je to takový spokojený štěbetání, tak abychom husy přivábili. Hned vám řeknu další podrobnosti, takže... Takhle štěbetáme na husy, když máme rozestavený balabány. Tam je takovej
takový fígl, nejlepší se vábí husa, která třeba je samotná a hledá hejno, no ale na tu musíme křičet takovým pokřikem, tak jak husy, když tam bude skutečně hejno, husí a tu husu přivolávají, tak na ní volají takovým tím. Ta husa samotná, opravdu, když ji vidíte, tak je to prostě k těm balabánům jako magnet. Takže takhle vábíme husy, kachny. Vábíme obdobně, tam rozeznáváme asi tři druhy hlasů, které potřebujeme. V první řadě tedy je to hlas kačera, ten slyšíte většinou k večeru, když jdete někde podle vody, tak slyšíte takové. Takové monotónní, flétnové, to není kvákání, bych řekl, že jo, ani káchání, to je prostě typický hlas kačera. Kachna má hlas trochu jiný, ta se ozývá svým typickým. A pak znáte určitě hlas. A tohle to je hlas, který při vábení raději nepoužívat, protože to je hlas kachen, které se chystají vlastně odletět. A my potřebujeme vábit, jak jsem říkal v úvodu, balabány. Tady máme, u kachen máme balabány na vodě. Stačí nám dva balabány, které tam hodíme na provázku, občas tím pohneme, aby se dělaly vlnky. No a přitom vábíme. Vábíme vlastně nepřetržitě, protože kachna na ten hlas reaguje mnohdy z takových úhlů, kdy my ji nevidíme, ale ona nás slyší a ty balabány na té vodě dobře vidí. No a tam se používá takový ten klidný hlas. A pak je takový nejdůležitější hlas, a to je takzvané zvonění. Je to hlas kachen, které přistávají na hladinu. A je to, kolegové myslivci ho určitě znají, kachny, když letí na hladinu, tak se ozývají. Jo, to je takzvané zvonění a to je hlas nejdůležitější, to je největší provokace pro kachny, abychom je prostě přilákali a aby nám sedli vlastně na hladinu. Takže tenhle ten hlas je důležitý. Tady jsme mluvili o kachně divoké, o březňačce, protože víte, že druhů kachen je hrozně moc a každá má vlastně jiný hlas. Třeba tohle je hlas čírky. Taky, když jdete kolem vody, čírky sice hodně ubyly, ale ten hlas můžete u vody slyšet. Pak slyšíte takové, to je hlas teda čírky, pak slyšíte u vody. To je hlas Poláků, taky kachna, kterou můžeme lovit. Čírku ne, ta je hájená. A tohle třeba je hlas kopřivky. Takový trošku vyšší, flétnový hlas, takže takhle se ozývá kopřivka. Ale aby jsme nezůstali jenom u ptáků, ukažme si také některé hlasy savců třeba. A hlavně teda pro kolegy myslivce, vždycky každý chce slyšet vřeštidlo, jak tedy vřeštět a jak vlastně ty predátory lákat. Já bych vám chtěl jenom pro takovou zajímavost
ale hlavně pro praxi říct, že účinné lábničky, které se používají v současné době, takové ty moderní, není to přesný hlas zajíce, je to něco mezi hlasem zajíce a králíka. Hlas zajíce je řeštění, to kolegové jistě znají na honech, když chytne zajíce pes, nebo když aportuje a není ten zajíc ještě zhaslý, tak řeští. Ale hlas králíka už zná málo kdo, maximálně domácích králíků, ale ten hlas je naprosto stejný. Takže řeštění zajíce zní takhle. Takový dutý, bych řekl, hlas. Pištění králíka zní takhle. Ten je zase hodně vysoký. Pokud by v revíru byli králíci a napodobíte tenhle hlas, tak je určitě nejlepší, ale bohužel v našich revírech králíci vymizeli. A tak právě se zjistilo, že ten přesný hlas v řeštění zajíce není tak provokační, králíci nejsou, tak se začaly vyrábět vábničky něco mezi. A ty vábničky, hlavně teda je vyrábí ten Nordic, to je švédská firma, a to jsou opravdu vábničky v současné době nejúspěšnější. Na ten Nordic opravdu se dá přivábit prakticky každá škodná, jo, hlavně lišky, kuny, prostě všechny tyhle ty predátoři. A to vřeštění nezáleží na tom, aby to byl ten přesný tón, ale záleží na tom, aby to bylo co nejvíc srdceryvné. Jo, takový prostě zmírající hlas, který, jak se říká, nám stávají klupy na zádech. A tyhle ty švédský vábničky to skutečně splňují, no a ten hlas zní asi nějak takhle. Takhle nějak zní ty nový vábničky, které jsou skutečně nejúspěšnější přivábení predátorů. Tak vábniček je strašná řada. Švédové na tom zkoušeli, skutečně ta vábnička je slyšet, aspoň tam v jejich podmínkách, kde teda nebude tolika hluku jako u nás, ale je slyšet na 4 kilometry. Samozřejmě, že večer nebo ráno řeštidlo můžete používat večer nebo ráno, kdybyste vřeštěli v poledne někde, tak asi ta liška si myslí, že jste se zbláznili, protože jako v poledne žádný predátor prakticky neloví, jo, a to vřeštění není přirozený. Používá se také hlas srnčete, který je taky velmi, velmi účinný. To srnče zní takhle. Musí zase ten úzkostlivý hlas toho srnčete ty predátory vyprovokuje, ale chtěl bych vám ukázat současnou vábničku, která je takový hit ve světě, a je to takzvaný tačí nářek. Je to hlas strakapůda, kterého chytil nějaký predátor, třeba krahujec, jo, nebo jestřáb, a ten strakapůd vydává takový srdcerivný skřek, takový zvuk prostě, který je velice, velice jako účinný na vábení, a jeho výhoda je, že se ho naučí prakticky každý myslivec, jedna věc, a druhá věc, dá se používat vlastně 24 hodin denně, ve dne, v noci, pořád. Na tuhle tu vábničku můžete vábit i v poledne, protože to není nic nereálného, že by v poledne nemohl krahujec chytit strakapůda. A ten hlas, je to ten ptačí nářek, ten zní asi takhle. Takže takhle se
takhle se vábí tím ptačím náskem, těch vábniček vyrábí je už kde kdo, ty vábničky. Tadyhle třeba tuhletu, kterou jsem vám ukazoval, ta je švédská, tohle je francouzská vábnička. K tomu konci by měla ta intenzita ubývat, protože to je, té oběti ubývá sil, takže to by tam mělo být trošku jako zvýrazněný. Tadyhle je třeba německá, ale všechny jsou prakticky na jednom principu a říkám, vřele doporučuji kolegům myslivcům, protože je to jednoduchý na ní vábit a je opravdu účinná. Reagují na ní jak vrány, tak všichni predátoři, od jestřába přes i káni a všichni prostě pernatí predátoři i srsnatí. Tak to máme tyhle vábničky, potom bych vám chtěl ukázat vábničky na vrány, straky a sojky. Jenom tak v rychlosti. Tam je důležité, já teda si osobně, jak říkám vždycky, nedovedu představit lov, třeba strak, jinak než na vábení. Strak je dneska víc ve městech než v lese, ale pokud někde venku jsou, tak je to tak chytrý pták, že se k němu těžko dostaneme, na to vábení reaguje teda spolehlivě. Tam používáme vlastně dvě vábničky, musí to být ten původní skřek, tomu říkáme, je to hlas vlastně vrány, straky, sojky, tam není rozdíl, kterou chytil nějaký predátor, nebo ji třeba, takhle se ozývá i postřelený pták, to je. Takový úzkostlivý hlas, no a potom následuje hlas třeba straky, to je takové to typické volání, to jistě znáte. To je takové vzrušené varovné volání. Na sojky používáme zase, všimli jste si jistě, že když to jde, používám víc vábniček, protože vy vždycky musíte představovat vlastně hejno a více těch ptáků v hejnu, protože tím vzbuzujete důvěru a ten vábený objekt k nám jde rychleji. Takže sojky. Takže takhle vábíme sojky a vrány. Takže to jsou vábničky na vrány. Dostávám signál, že už nám čas vypršel. Za chvilku vyprší, takže ještě taková žádaná vábnička vždycky jsou třeba divočáci. A o tom jsou takové diskuze, jestli ty divočáci jdou vábit nebo nejdou prostě a jak na to reagujou. Já vám můžu říct, že ta vábnička není tak stará. První se objevily někdy začátkem 90. let. V 92. se objevily prvně v Mnichově na výstavě. Tam jsem se k ní vlastně dostal, pak jsme ji teda zkoušeli a skutečně ta vábnička je velmi dobrá. Ty divočáci na ní reagovali, reagují perfektně, ale tam, kde teda se jako, kde nevábí každý, jo, kde svábí každý, tak samozřejmě jakmile se ten divočák zradí, tak nevím, jestli ještě někdy lze ho přivábit.
Příklad je ten, když nám třeba přišli tři lončáci, jednoho jsme ulovili, mě by velmi zajímalo, jestli ty dva ještě někdy na vábení vlastně přijdou, reagují. Samozřejmě, že nejde jít po lese pochrochtávat si a myslet si, že přijde prase. Vábení na divočáky můžeme využít jenom večer, na večer, hodně zašera, anebo ráno zašírání, zase ještě co nejdříve, jakmile vidíme, takže opravdu téměř za tmy. Využívá se tehdy, když teda divočáky buď vyslyšíte, anebo nejlepší je to u krmelišť, kam chodí. No a oni, když to slyší, oni, je to zase nutriční záležitost, oni si domnívají, že jim tam chodí nějaká jiná parta divočáků, kteří jim ujídají z jejich vlastně krajíce. No a ten hlas zní takhle, pardon, já se jenom musím... Je to, představuje ten hlas takové spokojené pochrochtávání lončáků na krmelišti. Tohle do toho nesmí chybět, protože divočáci, když se živí, tak skutečně jsou velice hlasití, hluční a to mlaskání, to slyšíte na poměrně velkou vzdálenost. A těch vábníček zase může být více. No, takže tohle jsou vábničky na divočáky. Tady se prodávají vábničky na divočáky, ne každá má dobrý zvuk. Na některé já tvrdím, že by se dal možná narochat daněk, ale těžko navábit divočák. Vzhledem k tomu, že budeme mít další ukázky vábení zvěře, ještě 15.30, tak já si myslím, že bychom mohli jako ochutnávku zkusit ještě ty jeleny. Viděl jsem tady Lukáše připraveného, že bychom ukázali hlas jelena. Tím bychom tuto ukázku pro tuto chvíli uzavřeli, protože se bude připravovat pódium pro notičky, které vidím tam již pod stromy a budou mít od 1 hodiny vystoupení a potřebují si připravit mikrofony. Měli byste chvilinku čas si dojít na nějaké občerstvení a v 1 hodinu věřím, že se tady všichni sejdeme a poslechneme si báječný lidový dětský soubor Notičky. Takže ještě Lukáše. Takže vábení jelenů, slyšeli jste tady v úvodu, že máme mistra Evropy Honzu Brtníka, což myslím, že je opravdu velký úspěch. No a co se týče vábení jelenů, je zajímavý, že vábení jelenů není tak stará záležitost. Vábení jelenů se datuje někdy do 18. století, aspoň našich evropských jelenů. Marali a vapity vábili dřív, než se vábili naši jeleni. Jedno z míst, kde se začaly vábit jeleni, je tady nedaleko právě na Křivoklátsku. Tam dokonce byly nalezeny destičky na stromech, kde se říká u mušle. A tam právě byl přiváben jelen na mušli. Mušle, tritonka je tohlento, je to mořská mušle. Zajímavý je, že ten živočich, nemůžete tu mušli mít vlastně z mrtvého živočicha, musí být živý, jo. To je taková zajímavost. Někdo tvrdí, že to je nejlepší jako nástroj na jeleny, není to pravda. Dají se jeleni vábit i na zahradní konev, na novorurovou trubku od splachovadla u záchodu, jo, na volský roh maďarského stepního skotu, ten je teda, to je takový bych řekl, klasický nástroj, ale také na, ty máš Felhaber, jo. Také v současné době jsou moderní vábničky, takzvaný Felhaber, je to plast, tvrdý plast, který dobře rezonuje.
Takže ano, a já třeba jsem se učil jako kluk, když mi učili vábit, tak mi učili na cylindr. Jo. Ten se používal hodně dlouho, velmi, velmi často. Vábení jelenu je disciplína taková, říká se královská, jo, a tam je třeba prostě rozeznávat hlasy jelenů. Hlas jelenů, dělíme je na tu věkovou kategorii, to znamená na mladého, středně starého a starého. No a musíme poznat, je tam asi 8 variant hlasů prostě jelenů na hřídišti nebo v říji. Základní hlas, který potřebujete pro praxi, pro ty soutěže, to je o něčem trošku jiným. Tam se napodobují sice ty hlasy, ale při vábení v praxi potřebujete znát jenom několik hlasů. Hlavně je hlas mladého hledajícího jelena. Lukáš vám ho předvede. Slyšeli mladého hledajícího jelena, v tom hlase musí být slyšet taková ta touha toho jelena, protože hledá, že jo, ty holky. No a ten mladý, tam je základní, aby u toho mladého jelena se ozývalo v tom začátku to au. Tam musí být výrazný au. U středně starého jelena je to eu a u starého jelena je to takové přehlasované o, což je zase jako eu. Jo, takový hrubší prostě. Hrubší hlas. Předveď toho starého hledajícího. Tak slyšíte, tam to stáří je znát v tom hlase. A ten starý jelen troubí málo. Když nemusí, tak moc netroubí. Ten mladý jelen naopak troubí více, ale ten mladý, to au, to je jelen, který se to prakticky vlastně ještě učí. Nejhlasitější jsou právě ty středně staří jeleni, ta střední kategorie, ty jsou nejvíc slyšet. No a my musíme rozeznávat všechny tyhle ty hlasy, to znamená hlas jelena hledajícího laně, pak máme hlas jelena stojícího u laní, kde nesmí zapomenout ten vábič prostě na všechny varianty, které se v tom musí ozvat. To znamená takové veselé troubení, to je ta radost, že má ty laně kolem sebe. Pak teda se mu ozve nějaký ten boční jelen, který mu dá výzvu, musí mu dát výzvu taky. No a pak takový ryk, že se ho teda nebojí, to znamená takovou tu odpověď na výzvu, ale mezi tím se o ty laně bojí, to znamená, že je zbíjí. To je takový typický hlas, to uslyšíte. Při tom zbíjení skutečně ten jelen ty laně zbíjí někdy dost nešetrně, parožím prostě do ní uhodí z boku a zbíjí si je opravdu, aby je měl prostě v tom hloučku takový. Takže udělej jelena u laní. Takhle se ozývá jelen, který stojí u laní, slyšeli jste tam všechny ty varianty. Když se mu ozve ten boční jelen, okamžitě na to reaguje. A pak jste tam slyšeli takový ten hlas. To je to zbíjení. Tohle je takový provokační hlas na jelena, takže opravdu ve skutečnosti, když vábíte jeleny a přijdete na to hřídiště někde, tak tenhle ten hlas se používá, ten je hodně takový provokační. No ale když víte, jestliže vám někdo říká, já vlezu do lesa a zatroubím a jelen běží ke mně, tak tomu nevěřte, to je blbost. Jelena od laní třeba je velice obtížný přivábit, jste velmi rádi, když dobře vábíte, tak se vám ten jelen ozývá,
a vy vlastně můžete jít k němu. Když dojdete do určité vzdálenosti, tak už nemůžete troubit, to už by ten jelen asi poznal. Tam se využívá jenom hůl, kdy se klepne prostě do větviček, nohou se zaškrábe v okůru stromu, jo. Prostě chováme se poměrně hlučně, tak jako ve skutečnosti jelen, který jde k jelenovi, který je u laní, tak se takhle chová, no a tím ho vyprovokuje. Tím ten jelen teda od nich odběhne a jde vám vlastně naproti, ale to je v posledních 60-80 metrech. Pak tedy ty jeleni, zase ty souboje nejsou tak častý, jo, ale jsou. Jsou i smrtelný, ale je to výjimka. No a ty jeleni většinou začínají tím, že chodí v takový paralelní, se tomu říká paralelní krok, to znamená chodí takhle podle sebe, občas zatroubí, no a když ten žádný se necítí slabší a nezmizne, tak teprve dojde k souboji. Ten jelen, který vyhraje, tak potom troubí takzvaný vítězný ryk, to je takový nejhlasitější projev. Takhle zní vítězný ryk, vítěznýho jelena. No a na tom hřídišti, když teda takhle se jelen ozývá, tak ty ostatní jeleni vlastně, někteří se mu ozývají, někteří se mu radši neozývají, mají z něj strach. No a tím vlastně ta říje končí. Ještě jeden hlas je velice obtížný, je to taková rozstřelová disciplína, to je takzvané odpočinkové mrmlání. Tím se ozývá jelen většinou ráno, když skončí říje a když teda zaléhá někde, hlavně teda v kališti, protože ráno většinou ty jeleni jdou do kaliště, to jsou takový ty bahniska, kde se vyválí, schladí, pokryje se bahnem vlastně. Jedna věc se teda schladí, ale druhá věc je to obrana proti hmyzu, proti komárům. Jo, tak v tom kališti ten jelen se ozývá takovým tím mrmláním. Je to takový tichý hlas, který je z těch disciplín nejtichší, ale v lese, kde je ticho a po ránu, je slyšet hodně daleko. No, budeme končit. Představte si ještě na závěr, že je 28. září, svátek svatého Václava, že se šeří a vy jste přišli do lesa, kde se začaly ozývat jeleni. Takže to byl starý jelen, já jsem dělal mladýho a ten starý musí mít vždycky poslední slovo. Dovolte, abych vám poděkoval za pozornost a kolegům myslivcům, pokud budete někdy lovit vábením, abych vám popřál lovu zdar.